Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Path of Exile. Naše cesta do vyhnanství právě začíná. Doufám, že si užijete a enjoy! Waypoint Wetlands. Dojedeme akt 2. Ale zombici mě tu čekají, paráda. Tak, quest complete. Perfekto. Augmentation. Wheatstone. Let's raid. Čestečka a zavřené, tady nic. Nic. A tam bude nějaký jeden mož na zabití, slušný, takže to vypadalo jak ten symbol pro správný lov. Jo. Jestliže minion. Oj. No to došel brzy, když mi lupl zombajze. Tak, čista nic, jeden ze čtyř, ok. Powering. Tak, šup do kapsy. Další je namák. No. Nějaký červený. A proč si nepřijde dalšího, že? Tak. Ty už zdechni. Dejte sem. Stopade, stopět, asi přehodním pořadí flašek. Ať piju první, tu rychlejší. Tak. A beru hlavně to žlutý, ale... A modré se dá taky. Jedny bodky. Lightning Resist, inteligence. Kdyby to nemělo spojené. Budu muset vyměnit ty boty. Něco, co má víc děr a lepší staty.
Jiná strana. Takže tady to vypadá čistý. Ještě to projdu dolů. Tady nic. Aha, okej. Hadi, hadi a zase hadi. A tady nějaká ta bedna. Ne, bohužel zatím nevím, čím přesně se tuní ta bedna, aby dávala lepší věci. Takže hold, otevřeme tak, jak je, no. Až prostě hold někdy později, nebo celkově příště. Stejně sebou nenosím žádné surky nějak, tak hold. Bych to ani neměl čím upnout nahoru. Čisto, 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 takže hurá nahoru. Ještě dva enemáci by tu měli být. A nevím, jestli jsem tu potkal labirint. A, pavouk. Skap. A nebo spíš si ho chyť. Jo, oni tady nechcípají. Lantka nic. Jsem na tom vlastně s těmi rezisty. Defense. 21, 26, 36, 0. Bída, bída. Ten chaos mi bude nakládat. Jo, kde jsem mysnul dveře? Takže by to bylo tady, toto je jediný co. Ne, tady nic není. Tyjo, kde jsem tu něco myslel? Já tam vlevo, že by to šlo nějak přeskočit. Nějaký mostek, aha jo. Tady má se dá jít. Mission complete. Nice. Tak, ten už se mnou dál pokračovat nebude, ale... Ahoj. No ne, nesadí. Ale to ještě pěkně veliký.
čistý. Taky, tak můžu jít v klidu dolů. A, furt no. Barbar cipl, takže už ne. A turmentu 15 ve valtu. Zmetek bossa. Na co chcípl? No, na to, že jsem šel goblinský vault. A prostě ten boss je sevině a byl moc silný na turban 15. Byť Gear 70 solo jsem dal pod 3 minuty, tak... Což je taky 15, tak bohužel, no. Takže HCčková postava minus. Barbar na to HCčko očividně nebyl úplně vhodný. Tam spíš bude něco potřeba na dálku, než takhle na blízko. Protože mě zabilo jenom to, že jsem k němu musel k tomu bossovi na blízko. Kdybych ho vrbal na dálku, tak pohoda. Čestá. Proto jedeš DHčko jako druhou postavu. Jo no. Tím si to budeš dávat pěkně na dálku. Tak zatím můžeš expit, no. Co i po včerejšku, co pětkrát chci pomoct, nevěříš. Tak tam to chce ten gír. A otevřeli si další dvě cesty. Ok. A teleport, super. Teleport je super. Do města. Nothing like this happens until you are here. Že, bandit lord. Today you have hunt. So. Pryč, pryč. A taky pryč. Travel far. You disappear into that Val ruin. And now the sky, the light, the very land limps as a leper. You've put an end to old Lorada. Petrek si zdravíčko. Vítej. Jak se vede? Dobře. Pomalu, ale jistě se pokračuje dál. Takže je to fajn. Přidám mi to DPS na Spark Modrý Gem, Herald of Thunder ve druhém aktu. A já tu Sparku mám jenom tady tohle spojené, nemám 4. Bych to musel za něco vyměnit, ten Herald of Thunder. Jo, to je aura. Tak to je jiná. Tak počkej, toto zahodíme. Takže v bedně to nemám. Výjimečně. Pokecáno, jiná. Tak, poty. Lorata. It is not news to me.
Lerta fine, sell, nechci sell, Lukáš koupit. Thunder, Thunder a Herald of Thunder tady, ok, děkuji. Antonac, Promes. Ček, já ho mám? Aha. To proč jsem měl kupovat? Sell item, nechci. Tož. Neither the time nor the place. Ježiš, proč to? Sell. Tak jdu pryč s tím. Mám, tady je toto, Herald of Thunder. Jo. Blackby Dancer, dobré odpoledne, vítej. Mám někde. Ice Nova, Herald of Thunder. Nevím, proč to mám spojený s Ice Novou, ale budíš. Ale jo, to tu je. Něco málo to dělá. She's in tune with this land in ways I find. Fakt, že já Turku můžu dát tady. Ale nechám volný, ať je vidět, že to je aura bokem. Tak, se všem jsem pokycal kromě Heleny. A man crafted mountain of four sheer sides. That's a pyramid. Vaal architecture. I've covered a lot of the countries. Hideouty. I ono to počítá sezónní hideouty. Aha. I mimo sezónu. Zajímavé. Tak to je hodně zajímavý. No, já jsem si tady jel. Jo, co jsem to chtěl. Uha. Jo. Tohle jsem chtěl. Sem najet. Chaos resist 18%, budu muset vzít i toto, protože moje resisty jsou dost bídné. A potom budu muset projet tady ty tři. A moje chaos defense 0 je. Ovej. Tak. To by bylo. Zapneme. Já nevím, jestli jsem to zapínal předtím, nebo to bylo zaplý automaticky. Tak mapu zavřeme. Už to chcíplo. Že mu trvalo zdechnout. Jde po mě ta koza, kde mám to chuligána loveckýho? No to ti zadrpkalo, ne? To je vole, to ani nepřehýluje, to ti mrdá. To ti mrdá.
A můžu chlastat všechny flašky, když to ani nedá. Je strašně slabá ta střílenka tady v tom. No. Tady nemám ani těla, tyjo. Nebylo škcípl, nebo to ještě někde straší? Že není vidět na mapě, jo, tam je. A tady je žlutý. Tak, kdy se míní objevit. Lovec. No konečně je tu. Tak. No vida. A teď je ten řád červený. Když tam a doháje. Jo, mu stačí, že se mrdí jenom někde okolo mě. Kde je zas ten lovec? Far too much baggage. Tak, heblák pryč. Thank you.
A ti normálně, jak nejsou červení, tak zase tak nevadí, ale... Ty čeho mám moc? Pakuj. Tak. Ještě by tu měl být jeden. Jo, tam je na vrchu. Bombarding X. Moje nyní. Žije. Se potom budu muset portnout do města. A jistě tady je druhý vchod. Caverns. A v kavernech je portál nebo není? Uvidíme. Tak, Warceptor. Tak. A za chvíli stejně budu muset do města. Krávantka, ale špatné spoje. Augmentation, ale... Ah,
Neřád jeden. Ký mají dobrý... Tady blesky, tady ti. Tak, tady nic, ale pěkně dolů. Já, portál. Scén pyramid. Takže sem. Dobrý, mapa zůstala. Mapa zůstala, což je super, takže... Zelený ne. Dva zelené a modrý. No. Bych stejně potřeboval toho víc. Jo, tady jsou ty boty. Tři modré propojené. To je bílý. Briefy flame. Pryč. Dámy a pánové, tady video aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr, like a na viděnou u dalšího videa.